Jak se to vůbec stalo, že tři tygři jsou čtyři? Bylo to také od začátku myšlený, jako my tady máme u kulatého stolu a sedíme u kulatého. Ne, vzniklo to časem, protože Vladimír Polák se přidal až v průběhu času. Ono to je taky věc vlastně, že kde se vzali tři tygři jako a lidi, někteří to třeba jako kteří to neznali, byli mimo Ostravu, tak byli překvapeni, že to najednou mělo takovou jako taková bomba z ničeho nic, ale že o tři tygři existují třeba 3-4 roky. Jo, vlastně 4 roky my jsme pravidelně vystupovali pro, já nevím, 150-160 živých diváků každý měsíc. A za ty 4 roky samozřejmě člověk získá nějakou praxi v tom, co funguje, co nefunguje. Člověk se utrká, zjistí vlastně, jak ten divák reaguje. Takže když jsme potom přešli do toho na ty videa, tak už jak jsme byli sehraní. Jo. Nebylo to tak, že si tři herci řekli, a pojďme točit videa, jo, a bum, a začali. Jo. To by jsme asi nebyli tam, kde jsme. A právě Vladimír Polák naskočil někdy, možná v průběhu prvního roku, my jsme za sebou měli možná až 5-6 prvních večerů v klubu Heligonka v Ostravě, kdy jsme Vláďu pozvali jako hosta, protože to bylo období, kdy my jsme pravidelně zvali nějakého jednoho hosta a pak už vlastně Vláďa s náma zůstal. Takže proto vlastně tři tygři jsou čtyři, ale vlastně tři tygři jsou tři, protože já jsem krotitel třech tygrů. No, já jsem četl, že ještě předtím začínali Štěpán s Robinem, kde měli vlastní vystoupení. A tady to mám přesně napsané, kde hráli dva chuje z Ostravy. Ano, přesně tak, to byli dva chuji z Ostravy a to byl, myslím, nějaký bar nebo klub v Ostravě, kde oni zkoušeli dělat jako stand-upy. Akorát to ještě bylo v té době, kdy úplně se přesně nevědělo, co stand-up vlastně je, protože já tomu říkám taková česká cesta stand-upu, která dneska už jako moc nevidět není, ale ze začátku to spíš bylo, že ne, že přišel jako člověk a mluvil sám za sebe a říkal, co se děje nebo co prožil a mluvil své zážitky a vždycky přišel nějakém, v rámci nějakého alter ega. Vlastně, jo, že vytvořil nějakou postavu a tam zatěl jako a vlastně bylo to nějaké alter ego, vlastně, které tvořilo ten humor. A s tím začali ti kluci, jo? Ten Štěpán s tím Robinem prostě si vytvořili dvě alter ega, dva chuji z Ostravy a vlastně bavili tímto. Ale to vlastně nebyl klasický stand-up, jo. Bylo to prostě sketch, byla to jako scénka. Ale bylo to hrozně úspěšné. Já jsem viděl nějaký záznam a to mi vlastně dodalo i tu sílu. Říkám, hele kluci, jako to je fakt dobré, pojďme to prostě jako rozjet trošku jinak a pojďme prostě udělat komediální show, kde budeme prostě ty lidi dvě hodiny bavit naživo, no.